Dnes si budeme povídat s Davidem Vodrážkou, starostou městské části Praha 13 a také pražským zastupitelem. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, nový návrh pravidel magistrátu pro parkování platný pro celou Prahu. Jen z rychlovlaku ruší například přenosná parkovací oprávnění, zavádí celoměstský navštěvnický paušál. Takhle bychom mohli pokračovat, to se dá samozřejmě dohledat, taky se o tom hodně mluvilo. Ale co vy, je to správný krok? Hm. Správný krok by to byl, kdyby to byl skutečně celopražský systém. E, tady je potřeba říci, že bohužel Každá městská část si může nastavit to, jestli bude mít nebo nebude mít parkovací zóny. Byť jsem starosta a mohlo by mi vyhovovat, že by si to každá městská část dělala sama, tak tady jsem zásadním odpůrcem tohoto rozhodnutí. Parkovací systém by měl platit pro celou Prahu jednotný. Umím si představit, že pro vnitřní historické centrum to bude jiné. Ale potom ten prstenec, který by měl být vytvořen, by měl být všude stejný. To znamená, že vy budete vědět, že zaparkujete na Praze 3 za stejných podmínek jako na Praze 13 nebo na Praze 5. Dnes je to tak, že každá městská část si může určit své cenové i jiné limity, a to je špatně, je v tom bramborečka. Mm -hmm. Na co narážíte, že třeba ty historičtější části požadují více, a třeba, nebo jsou pak byty ty ty okolní, nebo zajíždějí auta více do těch okolních, tak by zase měly být právě naopak zvýhodněny ty, nebo jak to vidíte? Myslím, že historické centrum, jako je Praha 1, část Prahy 2, částečně k tomu přináleží třeba Praha 5, by skutečně měly mít jiné podmínky, asi by to mělo být i dražší, a mělo by to omezit vjezd do centra. To si umím představit a na tom je obecná schoda. Nicméně, okolní městské části by měly mít jednotný systém, jak jsem říkal, protože například. Praha pět zóny má, ale Praha 13 parkovací zóny nemá. A já jsem dlouhodobým odpůrcem parkovacích zón do doby, než budou vychv... vystavěna záchytná parkoviště na hranici hlavního města Prahy. Já vás zrovna ocituji. Zavedení parkovacích zón podpořím ve chvíli, kdy na Zličíně vyroste velkokapacitní parkovací dům o třech tisících místech, kam se bude soustředit většina dožděcích. Je vůbec něco takového v současné době třeba aspoň ve výhledu? Nebo jak to vypadá? ve výhledu to je. Je to ve výhledu právě u metropole Zličí kde je spolupráce hlavního města Prahy a soukromého investora, aby takovéto parkovací, takovýto parkovací dům vzniknul? Právě proto, že středočeši z mého pohledu nejsou lidé druhé kategorie. Jezdí pracovat do Prahy, odvádí tady daně. A když nemají kde zaparkovat na těch koncových místech, tak samozřejmě logicky výžijí do Prahy. A vytlačovat je systémem parkovacích zón, kdy je každá městská část bude mít jiné, je nesystémové. A z mého pohledu bychom se měli soustředit právě na to, aby lidé měli nejdřív kde zaparkovat a pak můžu sankcionovat a můžu vymýšlet, vymýšlet parkovací zóny. Takže v místech, jako je Zličín, velké parkovací zóny, kde by lidé ze středních Čech mohli zaparkovat a pokračovat dál do města. Přesně tak. A potom skutečně pro lidi, kteří bydlí na Praze 13, na Praze 14 a podobně, mít vytvořené parkovací zóny a garantovat tomu člověku, který je obyvatelem té městské části, že zaparkuje. Dneska to máte tak, že vy sice zavedete parkovací zónu, vyberete peníze od toho svého občana, ale negarantujete mu, že zaparkuje. On platí za něco, co vlastně nemá. Hmm. U vás na 13. jsme, myslím, loni byli svědky toho, jak se otevřel nový parkovací dům na Nových Butovicích, takže alternativy pro řidiče přibývají. Jak je to u vás vlastně obecně na 13.? Uh, přibývají. My jsme se snažili ve spolupráci s hlavním městem a soukromým developerem, aby vznikl tento parkovací dům v Petržílkové ulici. Je tam krásně vidět, když je, když je všední den, tak ten parkovací dům je naplněn, i když ten rozjezd byl pomalejší, řidiči nevěděli, že tam mohou zaparkovat, nebo za jakých podmínek, takže jsme museli udělat reklamu, která tomu pomohla. Ve všední dny je plný a v, v, o víkendech je prázdný. Je tam prostě krásně vidět to, že ho využívají mimo pražští návštěvníci tak, aby zaparkovali, šli do metra a dojeli, dojeli do práce. A takovýto systém si myslím, že by měl být na každé koncové stanici metra. Pardon, to mě ještě zajímá, jak se dělá reklama na parkovací dům. Například i prostřednictvím vaší televize dělal jsem jeden rozhovor potom v našem časopisu městské části na internetu, protože málo kdo ví, že je to Luxusní parkovací dům, kde stojíte pod závorou a na 24 hodin to stojí 50 korun. Hmm. Slovy 50 korun, což je opravdu zadarmo. A je potřeba, aby lidé to věděli, protože já jsem si říkal v těch počátečních týdnech, když nebyl naplněn ten parkovací dům, co zatím je, jak je to možné, proč tam ty lidi nejezdí. Potom uh, mi můj táta říká, no vy máte krásný parkovací dům, já jsem jel okolo, ale ten vypadá hrozně hezky, to bude stát strašně peněz, já jsem se tam bál zajet. Jo. Takže uh, jsme nechali vyrobit ve spolupráci s technickou zprávou komunikací takový banér přímo na to, že to stojí těch 50 korun na těch 24 hodin. Takže jste <laughs> přilákali. Ano. Uh, kdybyste se podíval do budoucna, jak to bude s parkovacími domy tedy na 13. Takže pořád se zmiňuje ten zličín, ale budou nějaké přibývat, nebo jak to bude s parkovacími místy obecně? Uh, budou přibývat. My jsme uzavřeli dohodu s, se soukromou společností, která staví na západním městě, kdy oni v rámci takzvaných kontribucí, to znamená příspěvků investorů za to, že někde postaví byty a vydělají na tom, tak postaví na stanici Stodulky velkokapacitní parkovací dům P plus R, pardon, na Stodulkách, na metru Stodulky, Stodulky. na Stodulkách, velkokapacitní parkoviště P plus R, kde zase vzniknou nová parkovací místa přímo na stanici metra. To si myslím, že je cesta a pak samozřejmě u těch nových staveb, které se budují, tak aby byly, byla dostatek parkovacích míst pod těmi, pod těmi domy. My jsme se zhruba před deseti lety potýkali s problémy, že developer postavil bytový dům. A nebyl schopen prodat ta parkovací místa a ty garáže, protože člověk si vzal hypotéku, vydal se z peněz na ten byt, ale už mu nezbývalo, nezbývalo na ty garáže. Nicméně, právě zhruba po těch deseti letech se stalo to, že už máme i ta místa pod bytovými domy úplně plná. Takže lidé, někteří lidé ekonomicky jsou na tom lépe, případně už splatili hypotéky a teď se zajímají právě o ta parkovací místa, takže ono se to postupně naplňuje. Abychom se trošku posunuli od parkování. Já jsem vás tady měl před rokem a bavili jsme se o Radlické radiále. Jsme o rok blíž tomu projektu, nebo prostě to jenom suneme takhle před sebou? Jak to vidíte vy? Suneme to před sebou. Teď jsme měli jednání, kde v Praha 13 podporuje výstavbu Radlické radiály s tím, že by mělo dojít k většímu zahlubnění do zářezu aby to nespůsobilo hluk a nespůsobovalo takový hluk a podobně. Mělo by tam dojít k překrytí některých těch částí, ne že by vedla celá v tunelu, to je ekonomicky neufinancovatelné, potom i z hlediska provozu, ale pak tady máme Prahu 5, kde je politická reprezentace, která zcela legitimně vyhrála volby s tím, že požaduje zatunelování radlické radiály v zásadě, když to zjednoduším. A tam jsme trošku, řekl bych, v, v rozporu, protože znamená to navýšení o mnoho miliard, nikdo to nezaplatí a zároveň e, to technické řešení není úplně optimální. Čili tam netahneme za jeden pro vás. Praha 13 to neblokuje, naopak říká, pojďme již tu radlickou radiálu budovat a dělat. Na Praze 5 jsou k tomu ještě nějaké připomínky, Zejména od lidí, kteří bydlí uh, v části Prahy 5, která se, které se říká čtvrt botanika, mm. kde je potřeba ale říci, že ti lidé, když tam kupovali tenkrát ty byty, tak uh, ve smlouvách měli, že ví o tom, že tam bude radlická radiála a že jí strpí. Neříkám, že to ví teďko všichni, protože tam mohlo být přeprodejům těch bytů a podobně, ale je to asi stejné, jako když si postavíte domek vedle budoucího letiště a pak se divíte, že tam má být letiště. Hmm. Je to zhruba stejné, čili já neříkám, že by se ty věci neměly budovat v souladu s moderními trendy a podobně, ale je potřeba si také uvědomit, že žijeme ve městě, že žijeme v hlavním městě, čili nemůžeme požadovat, abychom měli komfort jako v hlavním městě a zároveň měli výhled do lesa jako na Šumavě. Hmm. To znamená, že domluva zatím prostě nevypadá, jestli Aby... si teda každý bude stát na těch svých postech? Takhle, jsou tam, jsem optimista, jsou tam některé dílčí věci, které jsou v rozporu, jinými slovy, já říkám, to, co kudy vedeme radiála na Praze 13, tam s tím není žádný problém a my vůbec nehovoříme do toho pokračování na Praze 5, to si řeší Praha 5. Současná politická reprezentace Prahy 5 lidově řečeno kecá i do toho, jak to bude vypadat na Praze 13. To jsme, že se Pojďme ke školství. Vyjednáváte s, magistrátem o, s magistrátem pardon, o nové základní škole, ta by měla pojmout snad až tisíc dětí. Jak je vyjednávání daleko? No, v první fázi na hlavním městě na hlavním městě je to vyjednávání, řekněme, verbální zatím z hlediska toho financování, ale my tím, že tuto školu budujeme se soukromým developerem, který zase postavil byty a za to v rámci kontribucí by měl řešit základní školu, tak my teď jsme ve fázi, kdy jsme před schválením toho, jak ta škola bude vypadat. Měli jsme několik verzí, několik variant. Developer dá svůj pozemek ve, ve prospěch městské části, respektive té školy. A řešili jsme dvě varianty, jestli ta škola bude do Účka nebo do Elka. když to řeknu. Nás tam zajímá komfort žáků a učitelů, ale zároveň, aby to bylo ufinancovatelné z hlediska provozu. A s magistrátem potom máme takovou verbální dohodu, že by se ne, ne, neměla přešvihnout ta cena, když to řeknu, jeden žák, rovná se milion korun. Dneska máte prostě, když máte tisíc žáků ve škole, budujete novou školu, tak to vychází na miliardu. Ta škola vychází na miliardu, to je reálné číslo, je to milion na žáka. Ale někde se stává, že ty podmínky jsou takové, ať už místního charakteru a podobně, že to třeba vychází až na milion třista tisíc na žáka. A e, my bychom chtěli, aby ta škola stála do miliardy korun. A ve chvíli, kdy budeme mít schváleno, a to už bude v řádu týdnu, jak bude ta škola skutečně vypadat, e, tak jdeme na hlavní město s tím, že aby vědělo o tom, kolik by bylo potřeba financí. A zároveň jdeme do procesu vydání územního rozhodnutí a stavebního povolení. Tak si ještě počkáme a pojďte vůbec hrnout kapacity na 13. Jak se vám to daří pokrývat obecně i v Mateřinkách a tak. Uh, já nechci, aby to vypadalo pří, příliš nějak jako optimisticky, ale tím, že na Praze 13 jsme nikdy nerušili žádné mateřské školy ani základní školy. Jako se tomu dělo někdy jinde, když ta demografická křivka byla nějak jinak a stalo se, že některé městské části ze školky udělali třeba nějaký jiný projekt, něco jiného, tak my jsme vždycky se snažili zachovat tu kapacitu i s tím, že některé třídy byly úplně nebyly naplněné. A protože vy, když plánujete školství, a skutečně musíte, musíte, hledět na ročenky Českého statistického úřadu, jaký je vývoj a podobně. Takže máme pokryto všechny děti, které mají trvalé bydliště na Prahy ze 13, se dostaly do mateřských škol a do základních škol. My máme spádovou oblast celou Prahu 13, to znamená, že se mohlo stát, že některé dítě se nedostalo přímo do té školky nebo školy, kde chtělo, ale když tak se dostalo do té vedlejší. Ale to pokryto máme. Dokonce podařilo se nám umístit všechny ukrajinské děti, kdy si vzpomeňme před dvěma lety ten obrovský nápor. To se nám povedlo taky, ale je to mimo jiné i díky tomu, že získáváme peníze z vnějších zdrojů na přístavby těch škol. Teď třeba v letošním roce chceme přistavit dalších šest nových tříd při jedné základní škole, kde zase získáte nové, nové prostory. Takže nevybudovali jsme zatím žádnou základní školu, těch máme v tuto chvíli deset, mateřských škol máme dvacet, ale daří se nám, dělat přístavby takovým způsobem, aby jsme těch tříd měli dostatek. Ale každopádně při obsazení a nastěhování lidí dalších na západní město, to znamená kolem metra Strůlky, je potřeba ta nová škola. klepání na Stropská. Přesně tak. Fajn. Já nevím, jak to máte teď, ale vy jste patřili k té městské části, která si hlídá vyrovnaný rozpočet a nechodíte do bank, nepůjčujete si a tak dále. Bude to taky nadále, to je vaše politika zkrátka. Platí to tak dál, schválili jsme na letošní rok rozpočet samozřejmě některý je vyrovnaný. Já to mám, možná to zní jednoduše, ale ono to tak je. Nemůžete prostě uh, hospodařit ani doma na dluh. Maximálně můžete si vzít hypotéku, ale už je hloupost půjčit si peníze na dovolenou. Hmm. Už není úplně optimální půjčit si peníze na auto, notabene na mobilní telefon. Takhle se snažíme hospodařit i na městské části, protože uh, to je prostě selský rozum. Já kolikrát koukám když vidím ty schodky rozpočtu státního, tak si říkám, to je prostě strašný. Nechtěl bych být minister financí, neumím si to představit. No a aspoň tou malou trochu domlína přispívám tím, že prostě Praha 13, aspoň pokud já budu starosta, tak by zadlužená být neměla a byla pouze jednu chvíli, tuším, že někdy před 20 lety, a to jsme si půjčovali peníze na výstavbu nové radnice, kde ale bylo jasně dané, jak to budeme splácet, čím jsme ručili a mělo to logiku a byl za, byla za to nějaká stavba. To je přesně to, co jsem se chtěl doptat, že oni jsou přece i výhodné úvěry a urychlý rozvoj a tak dále. Takže vlastně přece jenom jdete pomalej, ale zodpovědně. Takhle to vypadá. Uh, tak, v tomhle, v, tomhle, v tomhle určitě jo. Prostě uh, dokonce by člověk v, ta, v takovéto funkci nebo s těmi veřejnými penězi, podle mého názoru, měl hospodařit lépe nebo zodpovědně než s těmi, které má doma. Protože ty peníze prostě nejsou vaše. Vy hospodaříte s cizími penězi a potom prostě já bych nechtěl nikdy vysvětlovat, proč jsem někde nasekal nějakou sekiru a podobně. To, to prostě není můj styl. Tak přeju budoucnost bez sekir. Děkuji, že jste přišel. Díky moc. S vámi se těším na viděnou zase příště.